On má kony. Tak, co, do jaký... Ty vole, jsi teda v dor. Tady máme docela vyrovnaný tým, co tak koukám. Že někdo promluví fair aspect, nebo ne? No jo. No jasný, že jo, 20 gání. Už tam ty slivka mastní nahoře, vole. Ty vole, klon do války. Piču, vole, vlasatý penisák. Vlasatý penisák. Ale tady je Lucinka. Čo je nějaká Lucinka? Real Lucinka nebo ne? Já myslím, že ona měla třiáčka. To zdá se jako... Třiáčka. Kurva! No, výborně, bo. Proč má třiáčka, aby si mi na to dal pět? Už jsem běží nějaký buzíky, vole, do base. No, tak... Nás je šest nebo kolik? A oni jsou po čtyřech, po třech a po jednom. No ještě Viktor uklízeč tady. Co to? A proč tady na tu mapu spoty Jack-o'-lanterns, vole, co to je za smysl, vole? Mezi dýněk, ze kterých se nakope židlo, vole, tam nacpou lampy, kokot. Aby to tam hezky svítilo, kokot. No aby se to viděl, ne? Tak nacpal si. Locker is nice range! Oh, on má cheaty, ježišmarja! Jenže on ten typek má sám cheaty, vole. Aha. Tak se chlubil třeba. Jo, no. Locker, já mám nice range, va. No krása, ty vole. Hej, normálně prasa, ty vole. No prasa. Co to bylo? To mělo znamenat. More však rozprava, ne more pičo. Co meleš? Kale, what the fuck, on ty je ticho prostě, aby som nemohol byť ticho na TS-ku. Povedz niečo, nie, ako si sa mal dneska v škole. To na piču, lebo som musel hrať v volejbalovom turnaji. A vadí ti hrať volejbal? No vadí, strašne. Prečo, lebo si tlustý podľa mňa. No, tak on prvná nebola. Stickman, ako ja, vole. Stickman, ja si robím prdel. Stickman has. A prečo ti vadí hrať volejbal? To je sračko, že nebudeš nevadí. Loptové hry do piče, sračka, radšej. Hej, loptové. Loptové hry. Loptové hry. Radšej by som hral, radšej by som bežal 20 km, jak hral futbal, alebo niečo také. Přesne, no. Asi tak, no, ale ako loptové. Co to je loptové? Drž piču, more. Vy tomu hovoríte mič, ty kokot, aké by to bolo nejaký pič. Co máš? Po záhradsky je to balón, napríklad. Balón? No. Však balón sa nafúkuje. Ne, to je balón. Ty si nafúkuješ, more. A tebe sa nafúkuje tvoj oný, tvoj penis, prosím. Ty zahlíde niekoho pohľadného? No a? Slivkovi sa nemá co nafúkovať, ty si tam dáva takový ten balónek, víš, aby to machrovali to. Tam dá, si, on nosí takové ty push-up trenky. Na co máš tačkový trenky, když se s tím nepovědíš, ty prasa. Tak jako, no to fuck. Taká strakoun, vole. Však jo, vole. Že na co máš to? Na co máš tačkové trenky, když se stejně povědíš, ty prasa, vole. Proprdíš, vole. Jedno, to je stejně stejný. Do piče. To fuck, pičo. Okolá, vysvět mi to. Já nevím, kámo, značkový trenky jsou fajn. No na co, když tam tu značku ani nevidíš, vole. Já mám dneska nějaký pruhovaný. Vidíš, vole. Jak ty vole, co si jako myslíš, že když jsi někým přitom, tak to jako nevidí nebo co, vole? Hej, pověď ti, že pěkné trenky. No však jo. To keď máš malý penis, to chceš prekryt, ne? Jsi kokot. To právě zvýrazníme, kámo. Právě že nechci, máš značkové trenky, no máš malý penis. To právě zvýrazníme, veškerý obrysy, chápeš? Však, ale ja viem proste, že máš malý penis. A to víš ako jak, ty prase, vole. Jsi sa díval, nie? Ja mám odfuteného, Dary, takého holuba malého. Ty už semka nejedeš. Ty už semka nejedeš, vole. Jakže ne? Sa bojíš, aby som ho odfotil znova, hej, že či je väčší. A to je piču. Ej, to je takový hovado, tohle. Teraz to ale nenatočíš to video. No ja to točím. No, tak ako všetci vedia pravdu teraz, Darius. Všetci vidia tvoju pravdu, kokot. Aspoň to bude srandovní. To bude švanda. Takže co sme sa v tomhle videu dozvedeli, že si to bude homouš a stalkuje mne pri převlíkání do palavek, vole. Tak ako to nevadí to, akože som ťa fotil s tvojím penisom, neznamená, že som teplý, ako... Ne, to je... Práve, že som pritom mal zavreté oči. To znamená, že si heterosexuál, no, pretože všechny heterosexuály zajímají ostatní péra, ty vole. Ja myslím, Darius. Ale jo, ako koukneš sa, že jak na tom je. No a však to pohode, však to na plavarni. Koko, jak už je mi jasný, proč tam chodíš, vole. Nevermind, to je špatný.
Mám Fortune zadarmo. Já myslím, že ten Gucci Adam, vole, nějaký, nějaký, vole, randy, co tady běží a... Já s toho natočím timelapse, já mám piči, timelapse ještě 22. Stranger ještě 50... Děk, ty highlights. Ty koko, ale to, by, to bychom mohli udělat, že s timelapse miniony. A já tam málo FPS, vole, na miniony. To je venku troubě. Kdybych to nemohl točit snad ani do 240, vole. No, chudáku. Já mám teďka 400, 450 FPS, 500 až. Přitočení na 240, ale taky mám taky 32-kový pack, že jo, takže. No a taky. Ale já nevím, mě, prostě když točím na ty nějaký FPS, tak mě to prostě ty packy už jako nedělají až takový rozdíl, třeba... FPS jsou stejné, ale třeba vydá hra potom seká, když třeba hraju s nějakým jako náročnějším. Ty packy jsem ho teda zabil, podle mě cheatuje, lebo on dává úplně divné hity. Já nechápu, co tady ten na ten typek pořád chodí, jo, za mnou. Pak mi tady jednou far aspect, no pěkně. Nemáte někdo šat na dvojku? Ne. Navíc. Mám šat trojku svou. Tak to je pěkně, já piču. Trapas. Víš to, že tady v tom peku nedodělali ty meče, ty a tady jsou důvodní prostě. Kerem, ale. Choco Moco. Choco Moco? Ty máš Choco Moco na miniany? Mám. To je v pohodě pek. Choco Moco na miniany? Spal luk. No a co, tak je to zelený 32-kový pek, vole, co já tam? Já mám jako bez mešu, jo. No on nemá dodělaný meč, on má jenom ten zelený udělaný, ten diamantový, že jo. Tak je víš do píče. To je jak Lukášové peky. A Lukášové peky boli kedysi dobré, ale teraz jsou úplný odpad, jako. Ne, ty si kokot. A Gladiator Sword, a vidíte, takhle vypadá zelený Choco Moco meč. Mám pro někoho šarp 3 for 1, noobback 1, jestli chcete. Já bych to vzal. Tak jo. Všetci vzpomeneme meče rodina. Trenéš mi to kváchy. Tak si dejte kamenušky. Každý kamenušky si prejdete meč, sem. Když se volá, že rodina. Co máte za meče? Rodina. Já, šarp 1. No tak kdy to jí robí. Tak pojď sem X-Men. Jo. Pojď s tím zobákem, vole. Ježíš, co tady dělá? Má, dík, no. Ale to jsou iron bloky ještě. Nemůže, že já jsem teďka skrnul a měl se dobu šarp 3. To je pičus. Aha, no tak naval. Tak pojď se mnou aspoň na ty modrý, vole. Ne, tak kdo to chce? Já, ježíš, to je jedno prostě. A tady to máš, vole. Je na tom knockback, takže... No jsi to vem, takovou pičovinu. Ale jako... Knockback jednička ještě není tak špatná, zvlášť na mene, a my se to docela hodí. Jsou to samý špatnosti. Embušnu týpka v goldech a on nemá nic, vole, to je hezký. Tak oni, oni jsou to prase, to oni mají luky, vole. Fuj, smrděj! Ty kokot. Jsme se koukali na nějaký, na nějakou písničku, ve třídě nějaký, že placet prasa tam. Ty nějaký týpek, kdo se takový... Placet. To je placet ty kováři. Prasata. To má tak power trojku čtyřku. Týpek má cheaty, podle mě. Lepší je písnička je 100 forintov za polovinu. Ty kokos! Já jdu oběhnout. Fuj, zmrdí, vole! Prasata, prasata! Kolko máte kilov? 12. 9. No, se pěš Johnnyho! To je Viktorův klízač. Vlastně, vyžer mi ho. Ňam. Je mrtvej! Hezký, on ho zabil, dík. Power 2 měl. Co měl za meč? Sharp 3 a Breaking 3. Hoď plus. Dík. Tady má plus. A měl protectionový brnko, kdo chce? Dary, ty nemáš meč rodinu. To je, ty pek se laknul prostě. Těba vyhazujem z rodiny, ale nemáš meč rodinu. Jasně, ty vole, co to je? Ježiši, Max zase! Běž do piče! Ježiši, zase po mně leze, běž dolů! Achr nemá rád zvířata. No ne, nemám rád čukal, když po mně leze ten kreten skurvenej, vole. Nemáš rád svojeho zvěra? Chuj. Co to je? No to piče, tebe, tebe to asi nesralo, ne? Kdyby po tobě skákal, když hraješ. Já bych se moc zabil. Já bych to normálně vědol za tu jakého gulášu a... Jo, jak cipám. Dobrý, už ne. ...bolivky a... A jo, tady někdo čuří, to je jenom bloky. Zmrtí debilní, vole. Ty kokotoe! Ne, přijel traktorem. Já si u ní henčatněm. Já mám 12 levelů, vole, to je ten pas. A my tam, vole, nechá... Hej, ty vole, kámo. To je Viktor na hoře. What the fuck, ten typek má čitý. Nože, Viktor. Let's do sa mnou, poc. Kokotí vole, do prdele.
O, hustý, my jsme mu dali double ten. Já tam jdu nahoru proto. Dobře, najdu, kurva. Ale je to, že jsem ho nevyžral. Ty mrdanec. Mám ty věci, nice. Hasatej kokot. Hasatej kokot. No Dary, a vystříš to, jak jsem ti podal, že jsem počul. Všem dole. No to nevystříš, to tam nechá ty prase. Bo. Dobré, tak prohlásím, že to není pravda. Jasně. Jenom, ty jsem just. No jo, já jsem na Fortune, knížku. No piče, já nemám šípy, dejte mi šípky, prosím. Ne, za to, že jsi mi vyžíral, tak tě nedám. Ne, Honzíku. No Honzí. Jsi do prdele, vole. Teď to bylo, vole, v tom, ve smrtelnostní pasti jedničce, Honzí! Aha! Viktor uklízeč. Viktor fotr. Šípy! To bylo? Hej Tomore, však mám silnější meč, hej. Je. On zautíkej, jo, jako já už mám díl. Ty vej na to spamuje. Já ho díl ještě. Fakt? Jo, ale musím se nažrat, očkej. Na kde jsi Fortune 1? To, já knížku. Mám. Knížku, myslím. Já mám krumpáč. Ta, no jo, krumpáč. Dobrý, že mám 25 kg, můžu mít. Mám 37, co to? 22, kurva, fix. 44, slabý jste. No tak když mi se to 4, víš, ale vole. Já jsem tu iba s Patrikom. No za náma přilezl celý náš tým, vole. No. A to je ten, že vy jste slabý. A mě to všechno vyžírají, vole, prostě. Ty vole! Debil. Pojďme k midu. No po něm. Já chcípnu. Já mám dvě hápka. Za dvě hápka. Kokot. Já mám skoro zničený meč. Proč má Patrik meč Blue Chopin na to? Dobrý už je. Ty plíbe. To je penis. Dělej tě žlutí, vole. Já to vemu přes, já to vemu přes modrý domů, protože potřebuji pickaxe enchant. Pojď, proběhni. No Dary? Jo, otevírám chat. Ale oni mají jumpera, víš to? Na co jim jumper? Ty dala F1 jednotu. Na tohle třeba. Trapný. No jdem na mid, pojď. To je přeskočil, vole, debílek. Ty mám inventář Maravan za bordel, něco ti jebe. Kolik máš kilů, Kovář? 41. To je celkom dobrá minion. Já mám 35. 54. Jiro, kolik máš ty kilů? 28. Jako let. Jaký kokotej poklad to dřevo, ty vole, vykudal pistík, sro, ne? Já o ničem nevím. To fakt nevím, vole, kdo to je. Hej ty kokote, nech toho, pak tady s kapem, vole, nech toho, kámo. Fakt budem zdrat do piče a s kapem. Ale jasně, debil mi vleze do rány, vole. Fuj, bordel mám, vole, tam. Jako se má pomenovat meč? Dick. Gladiator Matěj. Jsi za nákom expiry. Ale. Přestaň si být dřevem ty vymrdanče debilní, vole. Furt to tady poklady jak debil. Lakre, ne, ty děláš růžky. Aha. Tak. Já mám full diadu enchantovat. Do some. Zabij ho. N-word do some. Tak. Pojď mě kryt, kvách. A jdu enchantovat. To zvládneš, more. Zvládnu to, zvládnu to. Hejda! No, už tady je buzík, vole. Dej mu pěstí. Dal jsem mu pěstí. Máte tady bose, kdo by chtěl? Už jsem to chtěl takovat ty vole kolečkem, jak ve Fortniteu. No, hej. Dary, chci, aby vyzeral, že nehrám Minecraft. Však já hrám Minecraft. Nějaký. Zrovna teď. Ty kokos, ten normálně vystřelil. Mě do piče, vole. Já na to. Pátek, když ho netrefím do piče. Dar je tráva toho shotgunu. To je prase, vole. Mělo vyžrát, ty piču. No, Dary.
full arrow tu zabij aspoň, ne? Snažím se. Jeden. Pojďme nahoru, Slivo. Tam musel healnout, máš heal? Jo. Má healny, že? Kdybym potřeboval. Hej, hej. Pojď nahoru, ale. Ty vole, oni jako úplně, oni nabíhají úplně hrozně. Oni nemají resistance na 50 sekund, ale já nevím, co to nějaká tyhle. Jako novodobá věc. Z té klepe stůle klikám, vole. No, ale jeden týp, jak on měl handcam, já mám vždycky štíkal, jak jsem klepal celý stůlem, ten vole mikrofon. A jak jste se přejmenoval meč? Aha, tak to už je konec asi, co? Fo, kde jsou? Není však ještě jeden Nexus. No jo, tak tam jsou tři týci. Tady furt děláš s tím dřevem, ty debile, ty jsi fakt vymrdanec, vole, prostě, to není možný. No, myslím si, a jo. Prostě celou tady cestu... Tady, budeš mať heal? Ty už jsi prostě jako cvičená u HC, na mě říká, pokládá pod sebe bloky. Já mám za 8 sekund, a potom ke tak těba heal. Okej. Ne, mě... Aha, bože, prečo. Já jdu sám na ty půjčka, vole. Tě hodili portálu, mě taky. No jsou frajery a skandary, že? Hej, hej. Nic si, počkej, jde mi rozsekat, pojď. Potřebuji nový armor. A rozsekám! Počkej, počkej. Potřebuji nový armor, kámo. Piču z rýžu, pojď, tady máš. Na to asi serou. Kolik máte kilo? Moro skap. To jsem, pojď. Kolko? 33. To jsem jenom. 62, protože tady nikdo není, vole. A je, 62 kilo mám. Pojďte si brání Nexus, vy dementi. Tady je nějaká velká bitka. Já se snažím dostat na skory, protože... Ok, healuju, já musím healovat. To fakt mě úplně berou, vole. Já mám full arrow, neberu mi skoro. Já mám full protection 3, já beru mi jak hovno, vole. Nemá smysl být tu. Jixeron, nepromluv. Jdem hore. Jdeme ničit, a počkej. Pojďte nahoru, vole, oni tady mají ten resistu stupidní. Ale ty tě nás zničí, vole. Nezničí, nezničíme skor. No, GG. Yes. Hotovo. Aha, máme ještě jeden exus. Ej, kokot, jebli, jaký... Pejtlík, ty koko, co to je do piče? Jaký pitlík? Foro do pitlík, možná. Čekaj, já budu mať 69 kilo, kámo, ještě jednoho zabijem. Já taky potřebuji jedno. Jo, mám to easy, pojďme to jenom zničit. Ale hned jsi tam fakt usedla toho smajlíka. Jakýho? Tady asi, no. To jsem tady na schválně, vole. Já, to jsem si říkal, že jsi takový magor, vole, bych tam dál. Pojďte mi pomoct ničit, já to chci pojmenovat jako sexy hra. No, je tak to. To nemůže ale vyznat tvým kanál, jak to chce. No tak nemůže to být sexy hra, to nebudu mít já 69. Tak to bys měl přidat, Honza. Já už mám, takže já jsem sexy. Ty jsi dementí, vole. Však byli tři, vole. Však byli tři. Ale však, kolik mi chybělo, vole. Kolik? 56, no vole, ještě pičo, kolik? 13 kilů. No. A čum ten člověk, vymrdanec,